Já jsem Ksero a vítám vás u dalšího komentovaného replaye. Tentokrát to bude u bitvy, kterou mám už docela dlouho, ještě jsem se nedostal k tomu jí okomentovat, takže dneska nastává onen den, kdy se podíváme na tuto velmi pěknou, průběhově zajímavou bitvu s PADBčkem, což je nejnovější desítka, která přišla do hry. A je to vlastně final content francouzské linie těžkých tanků, vlastně zásobníků. Je to můj velmi oblíbený tank, velmi mě baví, je to zábavná desítka, má to zásobník a dají se s tím dobře otáčet bitvy, což uvidíte právě v tomto videu. Jsme na mapě Copperfield, najel jsem se teda sem, kde jsem, tam kam jezdí metka, protože moje rychlost mi umožňuje držet krok právě s metkama. No a tady hnedka budu zkoušet nějaký rány. Zkusil jsem trefit tu stovku, což se mi bohužel nepovedlo. A tady jsem dostal trošku zbytečně bomby. Dal jsem se teda do té E5-ky a třetí ránu ze zásobníku jsem bohužel zakrtkoval, takže to se nedá nic dělat. A teďka jsem dostal úplně zbytečně nabombeno. Já jsem ještě nejsem tak moc zžitý s tím, jak je ten tank vysoký a že tím pádem se musím schovat mnohem víc, protože ta věž je tak vysoká, že oni častokrát můžou střílet, jako právě tady třeba ta E5-ka nebo co to bylo. Každopádně E50 na záda není žádný problém, to se mi platí o E5, do který jsem teďka ještě pobouchal, že pokazil to hečko, že to hečko netrefilo přímo ten zadek, ale že jsem trefil jenom pás, ale nevadí, přebím zásobník, je to 1-1, takže to je v celku vyrovnan, naši tam už pušujou, takže vypadá to zatím v celku dobře ta bitva. Já budu mít nabit zásobník, takže tady budu moc začít konat, protože ty jejich tanky teďka už jedou na ty naše metka, co to tam pušli. No a tady je N-látky PDBčko, kterým jsem dal ránu, teďka, doteď se mi sem nesvítil, takže o mě nevěděli a tady ta E-stovka. Velká krabice, ale i tak jsem si prostě nabil hity. Ta poslední rána nevyšel, z nějakého důvodu jsem ho netrefil. Ačkoliv to dělá velmi přesně, tak to chování dělá, to rozměřování je dost velký. Takže nějaké snapshotování nebo střílení za hity to fakt není. Teďka teda budu mít přebitý zásobník a budu tady muset začít něco dělat, protože zatím nemám úplně dobrou hru, mám tuším dva zásobníky. A teda moje oběť bude tady ten Leopard, který mu jsem na první ránu, ta druhá rána byla trochu šťastná teda. No a tady teďka si budu moct dát tím super okýnkem, o kterým spousta hráčů neví, že tam jde střílet ran do toho PADBčka. Přebíjím, nyní to je 3v4, takže nepřítel má výhodu, plus má taky výhodu v HPčka, protože to prase a ta S-tovka mají HPček ještě dost. No a já, jelikož jsem v celku pohyblivý tank, teďka mimochodem jsme dorovnali, bohužel zase jsme ztratili, protože to PADBčko zabilo tu naši šedou dvojku. Já jsem hodně pohyblivý tank, takže si můžu dovolit teďka odjet. Já jezdím 50, mám hodně výkonný motor. Teďka trochu škoda, že jsem se spotl, že nepřítel ví, že se přeměstňuju. Tím pádem už to nebude takový překvapení. Každopádně já jsem se teďka musel dostat sem nahoru za tou 704, protože kdyby tu 704 třeba našlo to PADBčko, nebo s tou S-tovkou, jak já vím, že kdyby to PADBčko nezabil, ačkoliv je na ránu od něj, tak já bych ho mohl zabít a mohl bych třeba pak ještě ujet, protože přece teďka proti sobě máme to PADBčko, který teďka teda umřelo a už jenom pomalou stovku a pomalý prase, takže teďka já kdybych zůstal sám, tak se s nima můžu hrát v podstatě jak chci, protože jezdím prostě 50, mám na tom tanku dobrý dohled, takže teď by tam už neměl být žádný problém výrazný. Tak teďka si najdu teda sem, tento stroj má 10 stupňů deprese, což se dá krásně využít. No a tady teďka budu střílet do té E-stovky, protože prase se probíjí trochu špatně. Měl jsem teda nabitý goldy opět a dal jsem dvě rány do té E-stovky. Bohužel opět jsem si neuvědomil, že je má věž tak veliká a trefilo mě to prase, že teď už jsem na ránu. Kdyby mě to prase netrefilo, tak by to bylo ještě úplně v pohodě, protože bych se mohl nechat trefit buď od toho prasete nebo od té E-stovky potom, když bych na ně najel s plným zásobníkem. Teďka to už to musím hrát opatrně, protože už se prostě nemůžu nechat trefit. Přičemž v ránu tam schytala i ta 704, protože ta za chvíli umře a já teda potřebuju. Ta teda teď úplně super zabila tu E-stovku, takže teď zbývá to prase, který já mám na zásobník. Jo? Takže teďka to už je mnohem lépe vyhratelné. Tady jsem mu chtěl napsat, ať neumře. Bohužel jsem byl trošku z té hry vystreslej, takže jsem to ani nenapsal a tady jsem nechtěl net do kepu, protože by to prase vědělo, kde jsem. Ono si to může logicky odvodit a teďka to prase rašuje tu 704 a zabíjí, tady se s tím nedá už nic dělat. No a já teda tady teďka pojedu,
s tím, že on se otáčí. Asi jsem svítil, anebo prostě logicky se otočil. No a tady jsem mu stihl dát jednu ránu. A teďka jediné, co potřebuju, je ho nějak vybejtit. Což se mi teďka povedlo, on vystřelil zmateně a já se ho teda teďka můžu zakončit. Takže tak. Takže to byla tato bitva s PDVčkem. Je trošku starší, může se pak podívat na tabulce výsledků, která teda bude teďka takhle. Takže bylo to Ace, byl to High Caliber 5441 damage. Není to nějaká úplně kulervoucí damáž, ale myslím si, že ta bitva byla vcelku zajímavá a že stojí za to se s vámi o ní podělit. Bylo to teda zahráno 2. března, což je skoro měsíc zpátky a to je jedno. Já, ta 704, ta 140 jsme hráli v podstatě sami. A tady ještě tabulka efektivity. Tak já doufám, že se vám toto video líbilo. Pokud ano, můžete ho hodnotit lajkem. Pokud chcete vidět další videa z mé tvorby, uprostřed naleznete tlačítko odebírat. Pokud nechcete přijít o další videa z mé tvorby, kolem máte 3 videa různá, na které se můžete podívat, pokud jste ještě nevěděli. A třeba sám.